And satisfaction, simplicity, gravity, self-control, and purification of one's existence are the austerities of the mind. A spokojenost, oproštěnost od dvojakosti, vážnost, sebeovládání a očišťování se jsou podoby askeze mysli. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. To make the mind austere is to detach it from sense gratification. Ukázat mysl znamená odpoutat ji od smyslového požitku. It should be so trained that it can always be thinking of doing good for others. Je třeba je vytrénovat tak, aby neustále myslela na to, jak činit druhým dobro. The best training for the mind is gravity in thought. Nejlepším tréninkem pro mysl je myslet vážně. One should not deviate from Krishna consciousness and must always avoid sense gratification. Je třeba se neodchýlit a udržet si vědomí Krishny a vždy se vyhýbat uspokojování smyslů. To purify one's nature is to become Krishna conscious. Očistit svou povahu znamená nabít vědomí Krishny. Satisfaction of the mind can be obtained only by taking the mind away from thoughts of sense enjoyment. Spokojenosti mysli můžeme docílit jedině tak, že mysl odvedeme od myšlenek na smyslový požitek. The more we think of sense enjoyment, the more the mind becomes dissatisfied. Čím více na něj myslíme, tím více je mysl nespokojená. In the present age, we unnecessarily engage the mind in so many different ways for sense gratification, and so there is no possibility of the mind's becoming satisfied. V současném věku ji nežádoucím způsobem zaměstnáme nejrůznějším myšlením na smyslový požitek a proto nemůže být o její spokojenosti ani řeči. The best course is to divert the mind to the Vedic literature, which is full of satisfying stories, as in the Puranas and the Mahabharata. Nejlepším řešením je obrátit její pozornost na védskou literaturu, která je plná uspokojujících příběhů, jako například v Puránách a Mahabharatě. One can take advantage of this knowledge and thus become purified. Živá bytost může tohoto poznání využít a tak se očistit. The mind should be devoid of duplicity, and one should think of the welfare of all. Mysl má být prostá dvojakosti a je třeba myslet na dobro všech. Silence means that one is always thinking of self-realization. Mlčet značí neustále myslet na seberealizaci. The person in Krishna consciousness observes perfect silence in this sense. V tomto smyslu zachovává ten, kdo si je vědom Krishny, dokonalé mlčení. Control of the mind means detaching the mind from sense enjoyment. Ovládáním mysli se rozumí jej odpoutání od smyslového požitku. One should be straightforward in his dealings and thereby purify his existence. Je třeba být ve svém jednání přímočarý a tím se očišťovat. All these qualities together constitute austerity in mental activities. Všechny tyto vlastnosti dohromady představují askezi mysli. Mana prasada samyatvam maunam atma vinigraha bhava sangshuddhir ityetat tapo manasamuchite. A spokojenost, oproštěnost od dvojakosti, vážnost, sebeovládání a očišťování se jsou podoby askeze mysli. Well, this is the recommendation how to train the mind. Zde je doporučení, jak vycvičit mysl. And bring satisfaction to the mind. A přinést mysli spokojenost. So mana prasada means satisfaction of the mind. Manach prasáda znamená spokojenost mysli. Means to always to make the mind peaceful. To znamená udělat mysl klidnou. Satisfied means peaceful mind. Spokojená znamená klidná mysl. People want peace of mind. Lidé chtějí klid mysli. In the world today, people are willing to spend tremendous amounts of resources just to get some peace of mind. V
V dnešní době lidé jsou ochotni utratit obrovské množství zdrojů nebo peněz, aby dostali klid mysli. Because when the mind is not peaceful, one cannot be happy. Protože když mysl není klidná, tak nemůžete být šťastní. Even if one is just like the example of Indira Gandhi. When Prabhupada went to see Indira Gandhi when she was the Prime Minister of India, she had so much fame, power, position, prestige, wealth, but she was completely disturbed in her mind. Jako příklad je, když šla Prabhupada šel navštívit ministerskou předsedkyni Indiru Gandhiovou, tak ona, přestože byla velice slavná, mocná, bohatá, měla vysokou pozici, tak její mysl byla velice rozrušená. Someone like Elvis Presley had everything, but he didn't have peace of mind, so he basically killed himself with drugs. Jako třeba Elvis Presley, v podstatě on měl všechno, ale protože neměl klid mysli, tak se v podstatě zabil drogama. We would think, oh, if I was Elvis Presley, I had so much money, so much fame, I'd be happy, I'd be peaceful. My si můžeme myslet, no, kdybych měl tolik peněz jako Elvis Presley, tak bych měl všechno a byl bych prostě šťastný. But no, he wasn't peaceful. Ale ne, on nebyl klidný. All these famous rock and roll musicians, you think they're peaceful? Myslíte si, že všichni tyhle rock and rolloví hudebníci jsou klidní? You think they have peaceful minds? Že mají klidnou mysl? No, they always have to take drugs. Ne, oni musí brát pořád drogy. That means their mind is not peaceful. To znamená, jejich mysl není klidná. So what do we recommend for satisfaction of the mind, for a peaceful mind? Takže co my doporučujeme pro uspokojení mysli, pro klidnou mysl? Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama. Mind becomes peaceful when we chant. Když zpíváme, tak mysl se uklidní. And if we don't chant, then the mind is very agitated, very disturbed. A když nespíváme, tak mysl je velice rozrušená. That's why the Hare Krishna movement is so important, because it's giving the world the formula for peace. Proto je hnutí Hare Krishna tak důležité, protože dává světu mírovou formuli. Now, so many others will tell us, I have a formula for bringing you happiness, satisfaction, so many things. Spousta lidí vám řekne, no já mám recept na uspokojení, klid a tolik věcí. They'll give you so many different seminars and courses on how to increase your happiness, your peace. Udělají spousta kurzů a seminářů na to, jak zvýšit svoje štěstí a klid. But for free, Lord Chaitanya Mahaprabhu is giving the supreme formula for peace. Ale Pán Chaitanya Mahaprabhu dává zadarmo nejvyšší mírovou formuli. Namo Mahabaranaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gaurati Shenu. He's the most munificent incarnation. He's giving love of Krishna very easily. On je nejvelkodušnější inkarnací. On dává lásku ke Krishnovi velice lehce. And peace of mind is just one of the, you could say, one of the preliminary subordinate aspects. A klid mysli je jenom takový předběžný nebo podřízený aspekt. So, first thing is keep the mind peaceful and satisfied by chanting. První věc je udržujte mysl klidnou a spokojenou zpíváním. Next thing is described as simplicity. Další věc je tady řečeno jednoduchost. Saumyatvam. Saumyatvam. Simplicity means without duplicity towards others. Jednoduchost znamená bez dvojakosti vůči druhým.
Straightforward. Přímočarost. For example, there was a little boy and he approached Gautama Muni. He said, I want to become your disciple. Jednou se stalo, že jeden malý chlapec přišel za Gautamou Munim a řekl mu, chci se stát tvým žákem. So the sage said, all right, what's your father? Is he a brahmana or what? Tak světec řekl, tak jo, ale kdo je tvůj otec? Je to brahmana nebo kdo to je? The boy said, I don't know. Chlapec řekl, já nevím. He said, go ask your mother. Tak jdi a zeptej se mámy. So he went to ask his mother, is my father a brahmana or kshatriya or what? Tak šel a zeptal se matky, kdo je můj otec, brahmana, kshatriya nebo kdo? She said, I don't know. Ona řekla, já nevím. So he went back and said, my mother doesn't know. Tak šel zpátky a řekl, moje matka to neví. He said, okay, you're a brahmana. Tak on řekl, tak v pořádku, ty jsi brahmana. Because you tell the truth. Protože říkáš pravdu. Straightforward. Přímočarost. No duplicity. Žádná dvojakost. That's very important. If we want to keep our mind peaceful, we don't try to tell things untrue. To je velice důležité, když chceme mít klidnou mysl, tak se nesmíme pokoušet říkat něco, co není pravda. Because once you start saying something untrue, then it becomes very complicated. Protože když jednou začnete říkat nějakou nepravdu, tak se to stane velice komplikovaným. I told him something untrue. Já jsem mu řekl něco, co není pravda. So I have to be careful that he doesn't find out that I said that was untrue. Tak musím dávat pozor, aby nezjistil, že to, co jsem mu řekl, byla lež. And I told him something different over here. A tamhle tomu druhému jsem řekl nějakou jinou lež. And I have to make sure that he doesn't find out that I said that to this one. A musím zajistit, aby on nezjistil, že já jsem tomu prvnímu řekl tamto. And if I say something now untrue, then they may ask me, but I thought you said this. A když řeknu, co je nepravda, tak on se bude ptát, ale ty si předtím říkal něco jiného. So to cover for that one, I make up another untrue one. Takže abych to zakryl, tak musím vymyslet další lež. And it becomes very complex. A je to velice složité. Has to keep making up more, the tale gets more and more bizarre and untrue as in order to keep everything going. Takže ta vaše povídka se stane více bizarní a ještě větší lží, aby se to všechno zakrylo. Do you have experience with this? Máte takovou zkušenost? As a child, sometimes a child doesn't tell the truth and then jako děti, někdy děti říkají lež a potom mother says, where were you today? Matka řekne, kde jsi byl dneska? He said, I went to school. Byl jsem ve škole. She said, but I checked with the teacher. The teacher said you weren't in school. Ale učitel řekl, že jsi nebyl ve škole. Oh, I was in school for a while, but then I went to the park. No já jsem byl na chvíli ve škole, pak jsem šel do parku. What time were you in school? What time? V kolik jsi byl ve škole? Oh, I was there about 2:00. Byl jsem tam asi ve 2. But another boy called up and said that you were with him at 2:00. Ale volal nějaký kluk a říkal, že jsi byl ve 2 s ním. Oh, that boy, he made the whole thing up. I never saw him at all. A ten kluk si to vymyslel, já jsem ho nikdy nepotkal. Okay, so in other words, the whole thing becomes, now he has to remember to tell the other boy when he sees him, say you made a mistake so my mother doesn't think. A teď on si musí vzpomínat, že musí říct tomu klukovi, aby řekl jeho matce, že to poplet. Becomes very complex. Tak je to velice složité. And the mind can never be peaceful. A mysl nemůže být klidná. If we're doing something illegal or something untrue, duplicitous, když děláme něco nezákonného nebo nepravdivého nebo dvojakého. Better to just keep the mind simple, straightforward. Lepší je udržovat mysl jednoduchou, přímou.
then the mind will be peaceful. Potom mysl bude klidná. It is said it's also better for the health. Je řečeno, že je to i lepší pro zdraví. Chanakya Pandit describes 3 causes of ill health, bad health. Chanakya popisuje 3 příčiny špatného zdraví. Overeating, Přejídání, uncleanliness, nečistotu and anxiety. a úzkost. So if we're always in anxiety, worrying who's going to find out my lies and my stories, and then we won't be healthy. Become diseased. Takže když neustále vaše mysl je rozrušená a musíte si pořád vymýšlet něco, tak mysl bude rozrušená a přijdou nemoci. Next item is maunam, gravity. Další věc je maunam, vážnost. Gravity means don't take everything that the mind comes up with so seriously. Vážnost znamená, že neberete všechno, co vám mysl předkládá, moc vážně. Grave means he doesn't speak everything that's on his mind. Vážný znamená, že nemluví to, co mu zrovna přijde na mysl. Generally, anything that comes into our mind, we like to speak about it. Všeobecně většinou, když nám něco přijde na mysl, tak to hned chceme říct. We go on and on discussing what's on our mind. Diskutujeme pořád dál, co je v naší mysli. Right? We make a phone call, we talk for hours. Někomu voláme a mluvíme hodiny. Just things that are on my mind. Jenom to, co mám na mysli. So that's the opposite of gravity. Tak to je opakem vážnosti. Gravity means he doesn't speak unnecessarily. Vážnost znamená, že nemluví zbytečně. If there's not something very important, he doesn't speak. Když to není něco důležitého, tak nemluví. The example of speaking unnecessarily is the frog. Příklad zbytečného mluvení je žába. Dardudikeva. The frog, as soon as the frogs get together in the rainy season, they all begin croaking very loudly. Když se žáby sejdou během období dešťů, tak okamžitě začnou velice hlasitě kvákat. They have nothing important to say at all. Nemají vůbec nic důležitého, co by mohli říct. They just like to talk. Jenom rádi mluví. So by that croaking, the only thing that happens is the snakes come and eat them. Ale jediná věc, co se stane, je, že přijde had a sníje. So this speaking unnecessarily, what's on the mind, this is called prajalpa. Takže tohoto zbytečné mluvení, toho, co máme na mysli, to se jmenuje prajalpa. And it destroys devotional service. A zničí to oddanou službu. So we should learn to control the mind. Don't just speak everything that comes to the mind. Takže bychom se měli naučit ovládat mysl a nemluvit o všem, co jenom máme v mysli. In the purport, Prabhupada says that to avoid duplicity, we should think how to benefit everyone for the welfare of all. A ve výkladu Šla Prabhupada říká, že aby jsme se vyhnuli dvojakosti, tak bychom měli myslet na to, jak dát prospěch všem. To think how to give the best to everyone. Myslet si, jak dát to nejlepší každému. To do something good for everyone. Udělat něco dobrého pro všechny. And the beauty of Krishna consciousness is that if we give Krishna consciousness, that's the best welfare work we can do for everyone. A krása vědomí Krishny je v tom, že dát někomu vědomí Krishny, to je nejlepší dobročinnost pro všechny. We don't have to think, how will I help this man over here, or how will I help that tree? Nemusíme přemýšlet, jak pomůžu tomuhle člověku nebo tamtomu stromu. We were discussing the other day that Mr. Gates, you've heard of Gates, he has about $46 billion estimated. My jsme diskutovali dříve, že pan Gates má asi 46 miliard dolarů. So if he was thinking, how can I do something good for all the humans in the world? Tak kdyby on si myslel, jak můžu udělat něco dobrého pro všechny lidi na světě. If he thought, I'll give away all my money. Mohl by si myslet, dám pryč všechny své peníze. So there's about 6 billion people. Tak na světě je asi 6 miliard. Means each person would get about $7.50. Takže na světě je 6 miliard lidí a každý by tedy dostal asi
$7.60. Not very much. Ne moc. And then if he thought, well, why shall I only give to the humans? I'll give to all the animals too, the four-legged animals. Pak by si mohl myslet, ale proč jenom lidem? Já chci dát něco taky čtyřnohým zvířatům. So I mean, dogs, cats, horses, cows, all the animals. So it means you reduce it. He gets about not even 1 penny, half a penny or 1/10 of a penny. Takže kdyby to ještě rozdělil mezi ty psy, kočky, krávy a koně, tak by se to redukovalo, ta částka na třeba 0,5 centu. What can you do with 1/10 of a cent? Nebo 10 centů, co s tím můžete udělat? He's saying, I want to help all the humans and all the animals. On si myslí, já chci pomoct všem lidem a všem zvířatům. So I'm distributing all my wealth. Rozdám všechno své bohatství. And nobody will appreciate half a penny, 1/10 of a penny. A nikdo to neocení. 0,5 centu nebo 10 centu. Co s tím? And he's thinking, I'm doing so much service. A on si myslí, já dělám tolik služby. It's useless. Je to na nic. We're thinking we're very magnanimous, we're very charitable. Si myslíme, jak jsme velkodušní a děláme dobrou činnost. Anything material that you give away, it's worthless. Ale cokoliv hmotného, co rozdáte, to je na nic. But if someone gives Krishna consciousness, now that's eternally beneficial and so valuable. Ale když někdo dá vědomí Krišny, to je věčně prospěšné a tak cenné. So this is real para upakar, means to give Krishna to everyone. To je skutečná para upakara, dát Krišnu každému. Don't bother, I'm going to feed so many people, starving people in Biafra, I'm going to help them. Nestarejte se o to nakrmit tolik hladovějících lidí a pomoct jim. You'll help them for a few days or a few weeks. What is that? Pomůžete jim na pár dnů, na pár týdnů. K čemu to je? He'll be hungry again in a few days. Za pár dnů zase dostanou hlad. But if you give them Krishna consciousness, if you give them Krishna, then they'll never have to suffer again. Když jim dáte ale vědomí Krišny, dáte jim Krišnu, pak už nebudou nikdy trpět. Then Atma Vinigraha is to control the self. Potom Atma Vinigraha, sebeovládání. Means it's recommended that we divert the mind to Vedic literature. Tedy je doporučeno, aby jsme obrátili mysl na védskou literaturu. Just like, for example, in the Ramayana, Jako například v we have a Rámajáně. beautiful woman. Tam je krásná žena. So everyone likes to hear stories about beautiful women Takže and chivalrous men. každý rád poslouchá příběhy o krásných ženách a rytířských mužích. So on the airplane coming over here, they showed a movie of a beautiful woman and chivalrous men. Když jsem letěl sem letadlem, tak tam promítali film o krásné ženě a rytířské muži. That was the movie. So, but this beautiful woman, she was very sinful also. Takže to byl ten film, ale ta krásná žena, ona byla velice hříšná. And these men also were very sinful. Ten muž byl taky hříšný. So, by watching a story or hearing a story of beautiful women that are sinful and handsome, chivalrous men who are also sinful, the result is that we become entertained, but our mind becomes more and more degraded. Takže výsledkem toho, když se díváme na film o krásné hříšné ženě a pohledném hříšném muži, je, že naše mysl bude více a více degradovaná. Sice, ale budeme se jako bavit, ale naše mysl bude degradovat. But by hearing Ramayana, we hear the story of beautiful woman, Sita, and chivalrous man, Ramachandra. But because they're pious, they're pure, we're entertained and our consciousness goes up. We're elevated. Ale když nasloucháme z Rámány o krásné ženě, Sitě a Rámovi,
hrdinském muži, tak výsledkem je, že se bavíme a zároveň naše mysl se očišťuje a naše vědomí se povznáší. The main ingredients for entertainment are beautiful women and beautiful men. A takže hlavní věci pro zábavu jsou krásné ženy a muži. If you have beautiful women and handsome men, it's entertainment. Když tam máte krásné ženy a hrdinské muže, tak je to zábavné. Doesn't matter what they're doing. Nevadí, co dělají. Otherwise, how so many movies are being sold? People go to watch movies. They're even fictitious. They're not even real. Untrue, but still, because beautiful women, handsome men makes entertainment. Tolik filmů se vyrábí dneska, lidé na to chodí a vlastně jsou to všechno jenom fikce, je to úplně vymyšlené, ale prostě všechny to baví, protože je to o krásných ženách a pohledných mužích. So, if that's the criteria for entertainment, why not take beautiful Sita and handsome Rama? Takže když tohle je kritérium zábavy, tak proč nepřijmout krásnou Situ a pohledného Rámu? Or beautiful Radha and chivalrous Krishna? Nebo krásnou Rádhu a hrdinského Krišnu? The entertainment you'll get from both. Zábavu dostanete z obou. But the benefit of being entertained by the pastimes of the Lord is that, you become purified, you become peaceful. Ale prospěch z toho, když nasloucháme o zábavách Pána, je, že se jednak bavíme, ale jednak se naše mysl uklidní a what's your thoughts about that? Takže, what is your thoughts about that? Takže co si o tom myslíte? You may say, well, it's easier just to go to the movies because, there's not so many movies of Rama and Sita. A můžete si říct, je jednodušší do kina, protože moc filmů o Rámovi a Sitě není. Yes, but we have to make a little effort if we want to get out of this material world. Ano, ale když se chceme dostat pryč z tohoto hmotného světa, musíme vyvinout nějakou snahu. Just like, if you're hungry, you can eat so many things on the ground, so many things lying around, garbage. The garbage is closer than going to the supermarket. Jako když máte hlad, tak můžete tady sníst spousta věcí, které tu leží okolo, třeba v odpadkách nebo tak. Je to blízko a supermarket je daleko. Yeah, so much easier. The garbage can's right there. I just go take some food. Není to jednodušší, tamhle je koš, jenom tam běžte, něco si z toho vyberte. It's closer. It saves time. Je to blíž, It's cheaper also. Ušetříte čas, je to levnější. Many advantages. Má to mnoho výhod. I don't have to cook it, save time. Nemusíte vařit, ušetříte čas. But it's horrible, it's disgusting, it makes me diseased. Ale je to hrozné, nechutné, onemocním z toho. Tastes bad. Chutná to hrozně. Smells bad. Hrozně to smrdí. Looks bad. Vypadá to hrozně. Makes me sick. Jsem z toho nemocný. So therefore I take the time, I go to the supermarket and I get the fresh food. Proto si udělám čas, jdu do supermarketu a dostanu čerstvé ovoce. So it's the same thing. You can go to Blockbuster and get you have Blockbuster? You don't have. The video rental, you don't have that. That's good. Go to the movie. Yeah, movies. Takže prostě můžete, stejná věc, můžete prostě jít do kina. And take whatever's there. But it's bad, smells bad, tastes bad, makes you sick. A vzít, co tam zrovna dávají, ale chutná to hrozně. Destroys your consciousness. Jste z toho nemocní, zničí vám to vědomí. No. So don't do that. If you're raising children, don't just say, here, turn on the television. Now, I've done my duty. Just give them television. No, then you've ruined them. Takže tohle nedělejte. Když máte děti, tak nedělejte jenom to, že zapnete televizi a řeknete, tak splnil jsem svoji povinnost. To je zrujnuje. If you give them television, you might as well just give them garbage also give the garbage also for them to eat, because the same thing. Když jim dáte televizi, to je stejné, jako kdybyste jim dali odpadky na jídlo. If you're going to give them television, give them garbage also from the
can. Když jim chcete dát televizi, tak mu taky Then they can dejte. have full balanced. Pak mu taky dejte odpadky z koše, pak budou mít rovnováhu. Garbage for the mind, garbage for the body also. Odpadky pro mysl, odpadky pro tělo. Same thing. Stejná věc. But if you make a little effort, okay, give them Sita and Ramachandra or Radha and Krishna, then you're giving them the real nutritious. Rádhu a Krišnu, pak jim dáte skutečně dobrou věc, výživné jídlo. We have to be willing to make some effort. Musíme chtít vyvinout snahu. Parents especially have to make the effort for their children because the children are completely helpless. Zvláště rodiče se musí snažit Whatever, dát něco těm dětem dobrého, protože oni jsou úplně bezmocné. so whatever we give them, they have to take it. They have no choice. Protože oni nemají na výběr, cokoliv jim dáme, oni to musí přijmout. And similarly ourselves, if we want to be healthy in spiritual life, then we have to control the mind, concentrate on Puranas, Mahabharata, Ramayana. A podobně i my, když chceme být zdraví v duchovním životě, tak musíme ovládat mysl, koncentrovat se na Purány, Mahabharatu, Ramánu. Any discussion on that point? Nějaká diskuze o těchto věcech? Takže co se týče jednoduchosti, takže se stalo, že když říkám věci na rovinu, tak potom se setkám s nepříznivou odezvou, takže se snažím buď vyhýbat tomu úplně, anebo to vede k pokrytectví. Regarding the simplicity, it sometimes happens that when we speak things straightforward, then we get a bad reaction, bad response from the people. So it leads to two things: either I don't speak about this subject at all, or I must be a little hypocritic. Prabhupada was very expert. Prabhupada was velký expert. He was straightforward. On byl přímý. And at the same time, very pleasing. Ale zároveň velice příjemný. One time, he was speaking to an Indian man. This was in Mumbai. Indian doctor and also many other Indian gentlemen, friends of the doctor. Jednou v Bombeji šel Prabhupada, mluvil s jedním doktorem a bylo tam taky hodně dalších gentlemanů, přátel toho doktora. He said, I think Dr. Patel is the senior amongst all of you. Myslím, že ten doktor byl z nich nejstarší. And he said, so, and all of you, you're like my sons. You're at the age of my sons. A on řekl, vy všichni jste ve věku, jako byste byli moji synové. And Dr. Patel, he's like my younger brother. A Prabhupada řekl, a doktor Patel, on je jako můj mladší bratr. So never mind. Sometimes I may speak a little harshly to Dr. Patel, but never mind. He's like my younger brother. Takže někdy já můžu mluvit trošku hrubě k doktoru Patelovi, ale to si nevšímejte, on je jako můj mladší bratr. And so then he would call Dr. Patel a rascal, a fool, and nonsense, all these things. But because he said, but I love him, he's like my younger brother. A takže on někdy ho nazývá hlupákem, darebákem, nesmyslem, ale prostě tak toho si nevšímejte, on je jako můj mladší bratr. So you can say many things if you say it, carefully. Že můžete říct mnoho věcí, když to řeknete opatrně. Even Krishna told Arjuna, he said, while speaking learned words, you are mourning for what is not worthy of grief. Those who are wise lament neither for the living nor the dead. Dokonce i Krishna řekl Arjunovi, zatímco mluvíš učená slova, naříkáš nad něčím, co není hodno zármutku. Ti, kteří jsou moudří, netruchlí ani nad mrtvými, ani nad živými. Sounds very sweet.
Zní to velice sladce. But Prabhupada translated it into English for us. Ale Prabhupada to pro nás přeložil do angličtiny. He said, Krishna was saying, you're fool, rascal, nonsense number one. A Krishna mu říkal, ty hlupáku, darebáku. So, but he spoke very sweetly so that Arjuna would be able to take this bitter medicine. Ale mluvil velice sladce, aby Arjuna byl schopný přijmout tuhle hořkou medicínu. We can learn from the doctor. Můžeme se učit od toho doktora. So the child goes to the doctor. Takže dítě, když jde k doktorovi, Doctor says, I have to give a little shot. Doktor řekne, musíme ti dát malou injekci. Don't worry, very small. Neboj se, bude to malý. Keeps it out of sight. Drží to za zády. And then he says, here, take this candy. Tak mu řekne, vem si tady ten Child bonbon. takes the candy. Vem si ten bonbon. Then while the child is taking the candy, and the doctor goes, A když to dítě poliká ten bonbon, tak ten doktor mu to rychle said it won't píchne. hurt a bit, just a little bit. Takže ho to píchne jenom trošičku. But if the child says, doctor, this time no needle, okay? Ale když to dítě řekne, no doktore, dneska mi nedáte žádnou injekci, že jo? But the doctor, if he has to give the needle, what can he do? Ale doktor mu musí dát injekci, co může dělat? Okay, I'll give just a little needle, but afterwards I have something nice for you. Tak dneska bude jenom malá jehla, ale pak ti dám něco pěkného. We have to give the medicine. Musí mu dát tu medicínu. But try to give the medicine as, what was her name? Julie Andrews in the movie Sound of Music. She said, a spoonful of sugar helps the medicine go down. Takže nějaká hvězda, Some lady, yes, some slavná actress. herečka řekla, že lžička cukru pomůže té medicíně, aby to šlo dovnitř. Put a little sugar in the medicine and it makes it go down. Takže když dáte trochu cukru do toho léku, tak... Srila Prabodhananda Saraswati, he said, Dante nidaya trinakam parayor nipatya. He said, I take a straw between my teeth and I fall down at your feet. Prabodhananda Saraswati říká, já beru stéblo trávy do úst a padám k tvým nohám. Kritvacha kakushatam tadaham bravimi, and I praise you 100 times. A 100krát tě opěvuji. Hey sadhava sakala eva vihaya durat. I tell you're such a great personality. You're the most intelligent person. Ty jsi taková velká osobnost, ty jsi nejinteligentnější. So the person says, oh, why are you giving me so much praise? Takže ta osoba si řekne, proč mě tak No, you're so qualified. I have the straw between my teeth. But I ask you just one small request. Ne, ty jsi tak kvalifikovaný, já mám stéblo v ústech, ale já tě žádám jenom o jednu malou věc. Oh, yes, what would you, anything you like. Cokoliv, co chceš. Kindly, everything you've learned, throw it far away. Prosím, všechno, co jsi naučil, zahoď to daleko. Throw it all away. Všechno to vyhoď. And take the mercy of Lord Chaitanya instead. A místo toho přijmi milost Pána Chaitany. So what he's asking such a horrible thing. Basically he's saying, first he said, you're so wonderful, and then he says, throw away everything you've learned. On žádá o velice hroznou věc. Nejdřív mu řekl, ty jsi tak velký, a potom mu řekne, všechno zahoď. So is he being hypocritical? Tak je on snad pokrytec? It's a technique. Je to technika. It's authorized. Je to autorizované. Srila Prabodhananda, Saraswati is one of the great acharyas. Srila Prabodhananda je jeden z velkých ačárů. It's a little bit of, shall we say, it's putting a little sugar in the medicine. Takže tohle je dávání trošku cukru do léku. It's not a bad thing. Není to špatná věc. But because we're giving the medicine, therefore it's authorized. Ale protože dostaneme ten lék, tak je to autorizované. Prabhupada used to do that. He came to America and he spoke to the Americans in a very flattering way.
No, Prabhupád to dělával. Když přijel do Ameriky, tak mluvil k Američanům velice lichotivě. He said, you Americans are, he said, you're intelligent. Řekl, vy Američani jste inteligentní. You're good looking. Vypadáte dobře. You're wealthy. Jste bohatí. You're expert. Look at your country. It's the best country. Jste experti, podívejte se, vaše země je nejlepší. So we really liked hearing this. Takže nám se líbí, když to slyšíme. We thought this was wonderful to hear that, you know, this person appreciates us. Mysleli jsme si, to je úžasné, tenhle člověk nás oceňuje. And then he told us to forget everything that we learned. A pak nám řekl, aby jsme zapomněli na všechno, co jsme se naučili. And it worked. A fungovalo to. If he had told us you're bad and you're the worst, then but he told us, he praised us very highly, and then he said, but give it all up. Kdyby nám řekl, vy jste špatní, nejhorší, to by nefungovalo, ale on nás nejdřív chválil a pak řekl, tak všeho jste vzdejte. So that's the art of presenting something. To je umění prezentovat něco. The real thing is to get them to take the medicine. Skutečná věc je, aby oni vzali tu medicínu. And it's true in the eyes of the world what Prabhupada was saying it wasn't untrue. A to, co Prabhupada říkal, to nebyla nepravda. Relatively speaking, the Americans, they're considered wealthy and they're intelligent. Relatively speaking, he was speaking correctly. Z relativního pohledu Američané jsou bohatí, krásní a všechno tohle, takže relativně on mluvil správně. But because that relative was still on the material plane, he was giving the higher thing. But I want to bring you to the spiritual platform. Ale to relativní je na světské úrovni, ale on chtěl dát tu nejvyšší věc, chtěl je přivést na duchovní úroveň. So he wasn't speaking lies, he was speaking the truth. First on the material level, then he gave them the spiritual. On neříkal lži. Nejdříve mluvil pravdu na hmotné úrovni a pak na duchovní. Give us an example of something that we want to present, but it may cause people to be disturbed. Can you give us an example? Můžeš nám dát nějaký příklad, co může rozrušit lidi, když to prezentuješ? That if we tell the truth, then they'll be disturbed. Když řekneme pravdu, tak se rozruší. Třeba někdo přijde a zeptá se, co si myslíš o mém plánu, a on mu to řekne na rovinu a potom se dozví později, že se mu ta odpověď nelíbila. For example, somebody comes and asks, what do you think about my plan? And he says what he thinks really about his plan, and the person doesn't like this, and then he gets to know about it, that the person was disturbed from some other, The last part I didn't get. In other words, somebody asks me what I think about the plan, and if I tell them, honestly, I don't think the plan is good, yeah, then the person becomes upset. Yeah, and then he gets to know about this person is upset from somebody else. Then I find out that person's upset. Yeah. Because I told them what I thought about the plan. Sometimes they would ask Srila Prabhupada, what his opinion about something. Někdy se ptali Prabhupády, co si myslíte o něčem? Prabhupada said, do you want me to tell you the truth or do you want me to flatter you? A Prabhupada řekl, chcete, abych řekl pravdu, nebo abych vám lichotil? So he gave them a choice in the beginning. Tak on mu dal hned na začátku na vybranou. So you can give them a choice. Say, would you prefer I tell you the truth or would you like me to flatter you? Tak mu můžeš dát takhle na výběr. Chceš, abych ti řekl pravdu, nebo abych tě chválil? Then they have to decide ahead of time. Pak se musí už dopředu rozhodnout. They can't be upset with you then. Pak se nemůžou na tebe naštvat. It's like I was in Mayapur and I met a devotee that I hadn't seen for quite some time. Jako já jsem byl v Mayapuru, potkal jsem tam oddaného, kterého jsem dlouho neviděl. And I was in a big hurry, A hodně jsem někam spěchal. I said, oh, so nice to see you. Řekl jsem, I said, how are you?
řekl jsem, je pěkné tě vidět, jak se máš. He said, do you want the truth or just the quick answer? Chceš pravdu? On řekl, chceš pravdu anebo rychlou odpověď? I said, the quick answer. Rychlou odpověď. He said, I'm fine. Tak řekl, mám se dobře. That's what I didn't have time for the other one. Neměl jsem čas na tu druhou odpověď. So give them the choice. You want the truth or you want me to flatter you? Tak mu dej na výběr, chceš pravdu anebo abych tě chválil. Any other questions? Další otázky? Yes? To, o čem teď Maharač mluvil, je ta technika, je to umění psychologie. Nebo něco jiného. This topic which you just spoke about, is this the art of psychology or is it something else? About presenting Krishna consciousness by flattering them? O tom, jak prezentovat vědomí Krišny tím, že je jako chválíme? Jo? O tom umění, jak tam používal slovo medicína. About this art which you used in connection with the medicine. Is this psychology or something else? Well, yes, I guess you could say it's a means of facilitating giving the medicine. Je to určitý způsob, jak umožnit dostat nebo dávat někomu ten lék. It's not required. It's not required. A doctor doesn't have to do that. Není to nutné, není to potřeba, doktor to nemusí dělat. He can just, I remember I had some dentists, you know, they didn't care whether they caused just pain or not. Já si vzpomínám, já jsem měl nějaký zubaře, který se vůbec nestarali o to, jestli tě to bolí nebo ne. They took care of the teeth, but it was also painful. Oni se starali o ten zub, ale bolelo to. So it's nicer if someone takes care of the teeth and they're also gentle. Ale je pěknější, je lepší, když se někdo stará o ten zub, ale taky je jemný. Well, that's more expert. Je to větší expert. The main thing is to take care of the teeth for the dentist. Pro toho zubaře hlavní věc je postarat se o zub. But you know, sometimes if the experience is too painful, someone won't go to the dentist to get his teeth taken care of because he doesn't want to feel the pain. Ale někdy, když to hodně bolí, tak někdo nechce jít k zubaři, a nechce si ošetřit ten zub, protože se bojí té bolesti. But if we can make the experience not so painful, then more people will be inclined to take the treatment. Ale když uděláme ten zážitek, že nebude tak bolestivý, tak více lidí bude mít sklon nechat si ošetřit zuby. Is that right? To v pořádku. Když já s někým mluvím, tak musím cítit, co tomu člověku mám říct. Tak jestli je to, aby se neurazil, takže jestli je to umění psychologie. When I speak with somebody, I must feel what to tell to him so that he is not disturbed. So is this a science of psychology or something else? Well, if you want, yes, I guess you could say it's a little bit of psychology. If you want to be successful in giving Krishna consciousness, it will be helpful if you think like that. Ano, myslím si, že je to tak trošku věda o psychologii. Když chcete být úspěšní v rozšiřování vědomí Krishny, tak to můžete použít. Because we have to think how to give them Krishna consciousness in a way that they'll appreciate it. Protože musíme přemýšlet o tom, jak jim dát vědomí Krishny způsobem, který oni ocení. I remember once I was at a Rath Yatra in London. Vzpomínám si, jednou jsem byl na Rath Yatře v Londýně. And after the festival, after the parade, we sat down at the park. Po festivalu jsme si sedli v parku. And I was taking prasadam with some devotees. Já jsem přijímal prasadam s oddanýma. And some very rough men came over, rough young men. A přišel tam nějaký velice hrubý mladý člověk. They were not in a gentle mood or a peaceful mood.
nebyl vůbec v nějaké jemné nebo klidné náladě. And they pointed to Lord Jagannath, said, "Is that God? Is that your God?" Tak ono jich bylo víc a oni přišli a ukázali na pána Jagannatha a řekli, to je Bůh, to je váš Bůh? They wanted trouble. Chtěli dělat problémy. So I said, first of all, before we discuss what is God, we have to discuss what is the soul, what are you? Tak já jsem řekl, předtím, než budeme diskutovat o Bohu, tak musíme diskutovat o duši a kdo jste vy. So then we had a long discussion about the soul. Tak jsme dlouho mluvili o duši. And it worked out very nicely. A dopadlo to velice pěkně. But I think if I had said, yes, that's God, there would have been some difficulty. Ale myslím si, že kdyby řekl, ano, to je Bůh, tak by byl z toho nějaký problém. It may have been true, but they may not have been able to digest that or to take that. Byla by to pravda, ale oni by nebyli schopni to strávit nebo to přijmout. They weren't ready to understand what is God. How could they understand what is God? They didn't even understand who they were. Oni nebyli připraveni pochopit, kdo je Bůh, protože nechápali, kdo jsou sami. So the teacher has the right to present the information in such a way that the student will be able to understand better. Takže učitel má právo prezentovat informace takovým způsobem, aby ten žák to lépe pochopil. So yes, we have to use psychology in presenting Krishna consciousness. Takže ano, musíme použít psychologii při prezentaci vědomí Krishny. Krishna will give us the intelligence how to do that. A Krishna nám dá inteligenci, jak to udělat. Maharaj mluvil o filmech, jako je Ramana, Mahabharata, takže se chtěl zeptat, jestli někdo, jaký oddaný mají na starost prezentaci těchto filmů, aby se to natočilo kvalitně velkým společnostem. Jo? You spoke about movies like Ramayana, Mahabharata, so my question is, are there any devotees who are presenting these movies to the big film companies so that they may be nicely made? Many devotees are working on it. Mnoho oddaných na tom pracuje. Any other points? Další body? Okay, thank you very much. Bhagavad Gita as it is, ki jai. Danavir Maharaj ki.